Čau, mě jmenuji Matí Cetka, mám Matějka Film Videos. Já vás vítám již u dalšího dílu, druhýho, ze hry Minecraft na Xboxu. OK, v minulém díle jsme samozřejmě si udělali kamenný nástroj, našli jsme uhlí, byli jsme chvíli těžit a natěžili jsme se jak jídlo, udělali jsme si postavu tady. Takže, co bylo pro dnešního dílu? Vykopal si v hoře, kterou jsem našel, baráček a půjdem těžit. OK, chápete? OK. Takže jdem do té hory. Doufám, že jsem to nezapomněl, když jsem to hledal. Jo, nezapomněl. Ale koukejte, jak to tady mají rozbitý, ne? To dříví. Na loupežnici. Nebo já aspoň. OK, takže jdeme do akce. A kde bysme mohli vykopat barák? To já ani nevím. Kde bych kopal? Třeba tady. Ne. Ale to je velká hora, pozor na to. To je velká hora. Ano, to je velká hora. My jsme mohli udělat ten barák. Já vůbec nevím. Třeba takhle v té hlídce a tady. Tak a tady už byl náš barák. Já mám hodně, ale hodně malej na začátku a budu postupně zvětšovat. Jsem už si postavím crafting table. Měl si... A tady už si můžu udělat kožní boty. Měl si dveři. Měl si počkej. Jenom jedny? Dvě chci. Tak a tady. Je začíná náš barák. To by mohlo stačit, ne? Ne, já jsem samozřejmě srandu. Tam bude o hodně další. Ještě o jedno. Jedna, dva, dva, tři. Uděláme to takhle do šířky. To ještě takhle o jedno o druhý. Doufám, že aspoň trochu něco vidíte. Takhle a tady si udělám
byla taková ložnice. Ložnice bude malinká. Chápete, jako začátky jsou začátky, jako ložnice musí být malinká. Musí základ, chápete mě. Tak to takhle osvítíme z obou stran. Takhle jsem si postavím postýlku. Takhle. To je fakt baráček, ty. No dobrý. To je ještě chodba. Takže zatím to přišlo tři vysoký. A už nám prdnul krumpáč. Co si to je krumpáč. Takhle tady. Tohle to je zatím všechno, protože ještě o jednu ten strom zvětším, já mám rád 4 vysoký. 5 zase to je podle mě moc, ale dneska ještě to dělá 6 vysoký, aspoň ale jako. Chodby mám rád 3 vysoký a 4 široký. Když jsem měl 3 široký, ale teď jsem si oblíbil 4 široký. Tak osvítíme si to tady. Tak, a ještě venku. Jo, já se ho legu jak prase. Táhni. Umři! Já ten Xboxu se opravdu na trh bojuje. Co dáme fight? Venčí? Myslím, že jo. Na 5 ran zabiju zombie. Umře. Tak. Tam jsem viděl creepráka. Tak pojď ne, chci se prát. S creeperem se na Xboxu bojuje opravdu hodně špatně. Je to strašně těžký. Bum. Ještě na. Dobrý, to by mohlo začít stačit, ne? Prostě je osvětníme. Tady nejí upátma. Takhle jenom to bude stačit.
se, udělám si nějaký trubu a tak a budem těžit asi. Tak, jsme vyspaný. Do těch trubů udělám moc, ano. Uděláme tenhle krupáč a pak si půjdeme natěžit nějaký dřív. Já chci XP! Ne! Ty mi boukne. Sakra, blok jeden ošklivej. Chci to zadělat. Tak. Opraví, no. Ono to dělá těžit. Kaktus! Škoda. Sugarcane, tak farmovaně. Je kokabín z farmu, týhle vazí vlastně ne. Co melu? Že ta vesnice je fakt hustá, jako tyhle by nechtěl bydlet, a můj bože. To je fakt jako odporná. Ty cesty, jak jsou naprd. Super vygenerovaná vesnice, ano. To je nejhorší vesnice, co jsem kdy zatím viděl. Já je můžu plát rychle, já se můžu rozplát rychle ve vodě. Říkám to, jak má gor. Pardon, co jsem chtěl říct. Ty krásu, ale kde je zase vesnice, jeskyně? Tady, jo. Doufám. Co je tady? Železo! Je tak hezké. Se líbí. Autosave. Já se uložím sám. No problémo. Čanky se mi dělají různě, že zašrotuje, motuje a tedy. OK a... Ale koukejte, teď to poběží úplně rychle. A taky už je finalizing. Už se to finalizuje. Ultra velká jeskynka. Ty krásu. A tahle by mohla být větší. A můj bože. Počkej, tady ještě něco? Ne. To tady velká osvětlím. Pro jistotu.